My tady máme hodinový prostor, ale David právě se rozhodl, no, že když jdeme z kopce, že si oblíkne číslo. Tyve, já jsem úplně prvný. To jsou nervy tohleto. To už děláš kraviny. Takže 77. ročník, VK. David Čevesta to má všechno před sebou. Důležitý, že jsem psychicky pohodě. A my to máme za sebou, že? S kamerou. Jdeme na to. Máš to tam? Uvidíme, jak to dopadne, člověče. Máš číslo? 458, jo? Bez titulu je to, bez titulu. Takže tento člověk startuje za... Kolik mám? Máš 3 minuty do startu. A tak dobrý, děkuju moc. 3 minutes to go! Valmi Zuno. Já nemám žádný energy. Nemám.